Wie wir jetzt alle mit Kilowatt machen, Sanki. Kraft her. Oh, na brava. Kraft her, genau. Ich stumm mal schon. Jerem! Jerem! Mám být rychlejší sáně, tady, ze všech. Budbody, slova, mám. Výborně. Mám být rychlejší sáně, 1.9 TDI. Jeden kruh. Šapni jeden a jeď. Ty jsi to pojel jako natáčejícím to, jo, stylem. No. Tak jedeš s náma nebo ne, nebo nejedeš? No. Ty jsi mě nebál. Já když to ho vytáhne nahoru, pojede. Máš jeho mazlíčka. Tak běž, mazlíčku. Mazlíčku. Běž. Čiže hodně klouzavý boty. Já jsem zase pípám. Pípám. Přijete si, pane? Jen. Jdem. Tak si říkám, abych tady neusnul. No. Tady to pro vás chyť do toho. Hoď si to rovnit. Tady to pro vás. Proto je ten tě brzdí. Nedržet. Hoď sebe všechno. Musíme mít chvilku, kdy se má tady napočítat. Hoď si to rovnit, Marké. Dovnitř, pod sebe. No. Bude ti to brzdit ten pro vás. To je... A nebo si to tady... A mám počítat. No, je, jsi... Tam, připrav se. Nekoupej do Moniky. Posrš mě. Tak do mě kopni. Co? Jo. Jo. Yeah.
No? Pravě jedeš taky? Já už nemusím, no. Já už jsem z toho projel popředu, pozadu. Ale můžeš si to prodat, natočíme, přijíždíš. No, a nebo běž trošku vejš. No, je tady. Ne, běž trošku vejš, ať se začíš, jak jede. No, triumfálně. Nebo tamhle. Jo. Ne, promiň, tamhle asi. Co? Tamhle asi. No, jdi, jo, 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 super, pardon. No a teď... Jeden záběr efektnější než druhý. Já už nejdu. Já jo, nejdu. Ne, že to pomalí, tak... Mně se to líbí. No a tak jsi viděl ten snow tubing dole? To tady ten je dobrý, ještě, že jsou tady ty zatáčky. Ano, ale takový na snow tubing je. A v těch, jak jsme byli s FIFOU a jak tam nechtěl, jak tam bylo tak dvakrát tak delší a rychlejší. Fuck. Ono záleží, a kde jste byli? Na Šumavě. To je škoda, to musí. To bylo lepší. No. Ne, to si můžeme všichni, prostě všichni si sednete do kruhu a já všichni roztlačím najednou. Tak jo. A Ravče zrovna nepůjde. Kdo má tu pípačku? No, já tady budu číhat a budu vás tady filmovat a fotit. Abyste měli nezapomenutelné zážitky. To se pak může promítat v kremační síni, až umřete. Tentokrát mě musíš pořádně poslat. A ti trošku jede. No. Já nemůžu jít tam. Co? Já to že jsi s náma ve vláčku. Jo. Může jít tam. Tam je to poslední. Já jsem chtěla být poslední. Co? Může jít poslední. Já bych nepůjdu. Maník! Maník! Lenin! No máme! Vystřelil z kruhu. Vodičský preukaz, prosím. Já jsem toho nechala doma. Technický průkaz. Technický průkaz tohoto vozidla je úplně top. To bych chtěl vidět na tom videu, jak jim vystřelili ten kruh z tý prděle. Já to nechápu. Já byl na kruhu a najednou kruh byl v prděli já na zemi. Taky. Já bych se teda srnul dopředu, jo? Pojď kterém, jestli chce. Dobrý, já vás roztlačím. To je od vás. Taky urát. Grávě ruchatce. Jak to, že se propadla? A ona to rád popudovala. Ahoj. Dobrý. Super. No, dobrý, že jsme to štěli. Ale já bych ještě chtěla jet.
Ale tak já si fakt můžu jako ještě koupit, ale mě to zase stačilo, víš co. Ale je to dobrý, já jsem radostná. Filipku. Počkej, chceš ještě jezdit, ale my už asi nebudem. Nebo my se nevím. Ale to celé nebo je už prostě končíme tady. Ale kdybys chtěl, není problém, kdybys chtěl ještě zajezdit. No. Tak bylo to super, snow tubing doporučuju. Je to super zábava. Nejenom pro děti. I na včas jel. Já mám takový dotaz a dá se s tím jezdit i nahoru? No, když jsi to viděl. Lanovkou pofrčíš, ty jo. I na sněžku. A pak ze sněžky snow tubing dolů. Jo, jo. A pak ještě poslední otázka, jestli se smí při tomto sportu kouřit. Určitě. Ještě to nikdy neudělal patrně, ale právě by to bylo dobrý. A možná i pít alkohol, konečně by to bylo fakt pořádný vzrušo. Jo, jo, to je dobrý. Takže jo. Ahoj. Tak jsme šťastně dojeli, nemusíte o nás mít strach. Ještě tady bych podotkla, že musíte se podívat na super lyže Atomic, které jsou vyšší než Denny. A měl s nima jako právě trošku problémy, protože jako takhle velké lyže jsou pro super rychlý sjezd, jako jo. No, moje malé lyžičky Atomic jsou takový jako rychlý, nebo ne, rychlý prostě jakože je lehký a všude se prostě prosmyknou a je to super. No, takže jsme tady. V autě jsme udělali pokus o živé vysílání a všem jako se nám vymazal zvuk. Nevíme, jestli to byla chyba, nebo jestli Raven tolik nadával, každopádně zvuk tam není. A nevím, jako zvuk tam asi zmizel. Možná celkem právem, poněvadž jsem chvilku mluvil upřímně. A velmi sprost. A já když mluvím upřímně, tak to je vlastně sbírka vulgarismu. Takže, velmi upřímně. No, bože, když jste se z toho neposrali taky, že jo. Jsme v tajemných komnatách. Budeme dělat naše příští rituály, takže už se můžete objednávat. Je to takzvaný dům hrůzy. S těma květinama, no. Tady jako bydlíme, tady máme jako krásný, jak se to jmenuje. Skříň, ale myslím, jak se to jmenuje, almara, nebo no, starodávně. Obejvák to je. Tady, no, ježiš, tady je platma. No, tam teda nesvítí světlo, ale to je jedno. No, ale tady je to hodně? No, to bylo naposled, co jsme viděli Moniku. Nicméně. No, ale kvůli, rituály si objednávat můžete. Tady už se na vás těší náš vůdů kolektiv. A o co jsme se vrátili před chvíli? Tak, a teď vám ukážeme, kde jsme přesně byli. Tady jsme bydleli, tady jsme byli ubytovaní. No a... Na tom všude kolem jsme jezdili a tak. Tady takhle jsme jezdili, no. Nehnala nám se tak... No, tak to asi jak všechno. Tak. Ještě se tady nezabij.